Magnesia Litera, nominace. Stanislav Biller, Destrukce. Novodobý vesnický román je neotřelou literární hrou i apokalyptickou groteskou. Nejistý učitel přijíždí do uzavřené vesnice plné temných osudů. Dospělí páchají sebevraždy, děti jsou cynické, zoufalé. Dochází voda, pole leží ladem. Vesnici vysává továrna. Její ředitel a starosta obratně manipulují místními, aby zachovali zdání, že se nic neděje. Zda kniha vyhraje, sledujte 10. dubna na Artu.